Tak ahoj, vítejte u dalšího dílu Dark Souls Remastered. Naposled jsme skončili tady ve Farlinku a měl bych jít do další lokace asi za zlatý... co to jmenuje, za zlatý štít, za zlatou stěnu, nevím. Každopádně jediná, o který teďka vím, ta zlatá lokalita je v Demon Ruinách. Tady už nic není, tady je mrtvola, tady potřebuji dolů někudy zahnout, je tady jo. A do Demon Ruin doufám, že se nepletu, ale teleport tam teda nevidím a nejkratší cesta by tudíž měla být tady tudy. Asi. Je tak jasně. Tak to jsem tady má. Můžu asi klidně skočit. Tyhle ty neútočej a tadyhle by ta zkratka, že nepůjdu teď dolů, kde bych právě potřeboval být curse. Ale měl bych vyběhnout semhle. Tady jsem v tom volil Drakes, jasně, na to ještě asi nechci, ale víc nevím, co bych tady zatím dělal. Jsou docela silný, ale můžu jít sem. Což jsem zpátky v té přiblblý poison toxic lokalitě, ale potřebuji projít směrem dolů. Nebo si to aspoň myslím. Tady jsou ty poison potvory, bohužel. Au. Už chcípete na dvě rány, já potřebuji tady do prutumost, tak žádný poison nebude, tu svasek mám teďka dost současně. Ještě by tam měl být jeden ten poizňák, ne, byly tři, jestli se nepletu, jo, tadyhle. Tak, tyhle vyřešený, stejně nejhorší jsou toxic, takže uvidíme, kam se dostaneme teď. No, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Tady vidím žebříček. Prvně nevím vůbec, jestli tady je někde něco jako zkratka nějaká. To jsou rychle jenom. No, tady něco dělalo pode mnou. Jo, moucha tady jde. Mouchy nechci, ale chci žebřík a nevidím ho. No, tadyhle už ho vidím, fajn. Vedle. Ano, potřebuji co nejrychleji sejít až dolů, že jo, pod tenhle ten celý vejkat, takže tohle fakt nemusím řešit. Už vůbec ne. Tady vejkat je za mnou. Jak se tam dostanu? Musím přes tu větev, nebo je tady někde ještě, tadyhle ještě žebříček. Tady by se to mělo teď dát sjet, teda ne asi. Nedá se. Pěsný, ale jedu. A tady asi ani nemusím zabočovat za rok k tomu bonfireu. Nebo si to aspoň myslím. Tady prostě proběhneme do toho léru, tady dostaneme ještě párkrát poison samozřejmě. Tady o něm dvě malé. A mě tam nesmím zabíjet příšery s těma červama. Aby mě třeba omylem nenapadlo. Samozřejmě tam zase jde ten byl, protože jsem v tom poisonu se snažil sprintovat, ale to je jedno, jsem být nemusel. Tak, Quilex Domain, fajn. Tohle jsou přesně ty, co je nesmím, no, ani se jich dotknout. Tady za nima byl boss fight, který už je pryč, takže to mě taky nemusí trápit. Ale je fakt docela rychlá cesta, to není tak strašný, když to já samozřejmě nechápu, proč se tam nemůžu portnout, ale... Asi jedno.
Jo, když už jsem tady, tak vlastně bych si mohl najít, tady má být někde údajně, co jsem předtím čet, když jsem se odsaď nemohl dostat, jak jsem hledal cestu, tak by tady někde měla být secret walla. Teď se nevím kde, ale... No, tady zdá se ne, abych si mohl dát ten... Proč ještě jeden, když jich mám stejně 20. Já nevím, kde tady má být nějaký secret tohle. Oh, ok. Trefa. Zřejmě nevím, jak bych to měl najít, ale... Oh, dear. What have we here? Bonfire. New servant. Jasně. But you have no eggs. Ha, no matter. Go along and have audience with our fair lady. Jo, tak mi uhni z cesty, ať tě nemusím zabít, protože máš v sobě červy. Tady nic nepřibylo, že v pohodě, co tady? Ale Rainforest, jo, tak ono se u ní dá. Jo, přesně to jsem chtěl za achievement. Rainforest asi nemůžu. Tak jo, mám tady udělaný bonfire aspoň, tady něco je ještě, nebo ne? Asi slepý, ok. No každopádně jsem si tady aspoň sednul, to znamená, že respawnovat bych se měl zatím tady, což je vlastně blbost, protože respawnovat se za chvilku budu tady jeden po vyběhnutí, co? No, tak mám prostě bonfire navíc, třeba se k němu půjde dát warpovat, to se vlastně hned můžu mrknout, jak si sednu tady k dalšímu, jestli se mi teďka neotevřel další na warp. Tak, jdeme na ruiny, šup, si dej, respawn tady, o, je to ono, takže Daughter of Chaos je. Teďka port, takže už jsem najednou mám port. Super. Škoda, že nemám porty tam dolů. Tak a teď ještě musíme projít přes kozly, teda ty dva do mě polezou a nemám zájem se s nimi úplně řezat. Tam ten se jenom modlí a vydává u toho bytomí zvuky. Teď zrovna ani ne, zajímavé. Tam už jsou démoni vyvražděný, jediný co jsem tady neudělal, že tamhle leží i ten takovej, to vidět už vlastně odsud. Ale prostě já ho neumím sebrat, protože tam je láva, zabije mě to strašně rychle, já to neumím vyšplhat. Takže jdem tam je zabíjet kozla, nebo já nevím co to je zač, ale... Jeden z těch prvních bossů. Před pár dílem, když jsem tu byl, tak jsme jich tady tu potkali víc, no. Si zase nepamatuju na jeho styl, ale... Předpokládám, že prostě dostanu... Aha, dostanu na ránu. Really? Buď je to tím, že šláp do té lávy a byl oslabený. A nebo mám fakt na tu jinou zbraň od té doby. A sebe teda samozřejmě trochu taky. Jo, tam je hezká ta láva. To má dobrý barvičky, to se mi líbí. Tak, tady je přesně ta armáda kozlů. Chci tady skočit k bonfireu rovnou. Asi bych mohl, co? Se s nima nemusím látit aspoň. Dneska mám stejně plný, jo. Ještě jsem si chtěl podívat, jestli se nemám nějaký jiný vod ještě, ale... Nahoru se to nepřidalo tím, že jsem si tam teď sedl, že ten, jo. Takže tady má být jeden flamethrower, pak na schodech další asi 3 nebo 4. Už jsou na ránu. Ten fakt upgrade zbraně dobrý. Čau. Tak. Ještě tebe a toho velkého demona, co je kousek za tebou, běží na mě teďka. Tak to je on.
bude navíc ran tady znova červ. Zde jenom dvě rány, to je taky dobrý. To je. Ale ten červ se mi samozřejmě ta nelíbí úplně, ale tak zkusíme proběhnout. Tady bude další flamethrower, tamhle další. Kozel mě nevadí. Tady byly jediný stráže, takže... Tohle nepamatuju, to tady bylo. Tak moment, to ještě... Nebo první do mlhy, nebo první zkusit sebrat item. To kdo ví, kde skončím, co je za mlhou. Tady nová lokalita, není tady bonfire hned, když jsem si udělal. A je tady boss, OK. Asi jenom sedmi dolů, to je OK asi. Se boostnul nebo něco dělá jinýho. Ale zatím docela dostává nářez teda. O, co se teď stalo, nevím. Ou, dobře, teď dostávám nářez já. A teď on. Fajn, jedna je stuska. A bez stusky jsem ho vlastně dal, to byl takovej... těžký boss. Humanita super, démonská talist super, neudělal se mi tady ten bonfire. Tohle ale nebyla Lorduše, tady bude ještě další lokalita zřejmě, nebo jako... Bylo by divný, kdyby ne. Ale tak boss fight neurazí, že jo? Jo, plamenometíči, OK. Tady schody dolů, tak se nejdřív mrkneme nahoru. Tady strážej, tak bych čekal, že tu něco bude, ale je možný, že ještě vlastně... Hop! Podivnej otřes celých schodů. Je super, že to je tolik plamenomečíků. Nějaký tajný vchod nebo něco, ne? Co těch je? Item. A dušička jenom OK. Větev nezajímá. Co ty plamenomečíků, zkušíš na mě nebo? Tohle není jako živé, jo? Nebo na mě uskočíš za chvíli, to nevím. Se hejbeš, já tě vidím. Na mě skočíte všichni. Jaký mám silný útok? A trapnej, to tady nedá do kolečka. OK. Will vejde a dolejdžu na tam, co jsem asi byl předtím. Jsem asi nechtěl, vrátí se to. Čekal, že to bude pás, to je vrátí, OK. Tady není nic. Tady něco je. Jo, prázdný schody, OK, teda jako ne prázdný, jak se to prostě nikam nevedoucí a tady taky, tak se jdem podívat se nahoře teda, no. Napíchne na nějaký bodce akorát a nic tu nebude, ne. Relax domain? What? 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 Kde to? Tady se dá projet, to šlo i předtím. No tak počkat, jestli tohle to je jako zkrátka ta, že se dá projet tudy, tak sedím samozřejmě tady u toho bonfireu.
akorát se to zřejmě muselo teda odblokovat z druhé strany. A tady by musela být páka zase na druhou stranu. A nebo by to muselo přijet samo ještě, ale ono se to vrací dolů ten vej, tak to vypadá většinou. No nevím. Ok, tak v tom případě jdeme zpátky, no. Tady těch plamenomečíků sice zase několik, ale v tuhle chvíli mě asi nezajímají. Já si musím dát bacha, abych si vyplnil endurenskou. Teda endurenskou, no, stanku. A běžíme tady dolů, dolů. Nebo takhle, oh, hele, doprčit další bonfire tady. Oh my god. Dobře, to je ještě rychlejší zkratka, abych to věděl, tyjo. Tam je další mlha, ty si tam je další boss fight rovno, to je dost boží. To by bylo super. Každopádně, když si jenom warping, přibylo něco, nepřibylo. Ta doutrou v chaosu tady pořád jako nejbližší, což můžu z každého bonfireu, což je fajn. Chci se jít podívat zpátky, ještě dokud na to pamatuju, že tam byl item na boku. Teď by se vylezlo ven přes tu boss arénu. Tak po levé straně. A budou tady zase asi ty dva chrliče, předpokládám. Jo, tamhle stojí, já nevím, jestli mi budou vadit, možná na mě nepůjdou, budou, ok, minimálně jeden, jo. Ne, vrací se, dobře, nechám ho bejt. Nevím, kam to vede a už se nedostanu zpátky, ale je tam item. To, že se nedostanu zpátky, se mi nelíbí, ale to, že tu je item, jo, možná to je bejt. Soula, Brave Warrior je docela dobrý. Dole bohužel nic jako zásadního zajímavého. Teď nevím, jestli tam budu muset prostě spadnout. Nebo tady jsou aspoň nějaký schody. Tím to moc nevypadá. Dobře, tady je to trochu hluboko, takže potřebuji určitě zpátky. Po tom koření se dá vylíst, jo, tam je, aha, tam je kořen a potom to jde zpátky. Takže takhle asi zhruba. Tak to mi nedalo ani moc damage dole. Nevidím taky nic zajímavého, asi ne. Tak. Doufám, že to byl jenom jump pro item. Možná tam je na konci, jestli by se něco nenašlo, co teď není vidět, ale itemy v Dark Souls bývají vidět fakt jako z hodně velký dálky. Takže, nevím. Dobrý, běžíme zpátky, zpátky, zpátky dolů. A dole je ten bonfire, teda kam si půjdu. No, pomeneme číst, jestli tady klidně je, jo, počkat, já mám 30 000 duší, OK, tak. Tak za tebe je 360, nic moc. A když už za mnou jedu. Určitě si tady musím dát level, abych na to nezapomněl, protože tady ty duše teď přibývají podezřele rychle. A tak, vypili tu na 30 hezky. 30, 30, 30, to už se mi docela líbí. Jsou solidní staty. To vypadá jako, jestli to není možná průchozí tam odsud, co jsem byl teďka před chvíli, to je opravdu. Každopádně tady je item, takže bych tam rád spadnul, tak. Další soula. Takže se mám odsaď teďka dostat. To musím spadnout teď kvůli tomu itemu, to bylo jako bejtnicí zas, nebo... Jako po tomhle jít výjimečně, ne. Zkusíme skočit. Nic moc, aspoň jsem se zasek na nějaký hrazdě blbý. Jo,
bude to přejít aspoň. Bude, bude to podejít. No, aspoň takhle, OK. Co to je červená záře zatím? Červená se... Ale nezáře. Vypadá jako láva docela. Spálí mě to rovnou. Boj, boj. Další boss fight. Jako jinak by asi nebyla ukázka, ne? A zatím teda jediný, kdo měl ukázku, a ne, nebyl vlastně jediný. Vlastně jsem chtěl říct, že to jenom Lord Boss Fighty byly. Ale housenka? Nebojoval jsem s takovou dole v té vodě podobnou, akorát byla vodní? Ne, nebojoval, dobře, už to vypadá jinak. Mně to chvilku přišlo, jak to s těma žebrama odkrytýma na břiše. Tohle nějaký mega krab, nebo co to je? Více hlavej, hydra ohnivá. Já se spíš děsím té lávy okolo, jestli začnu dostávat damage toho, že mě schodí do lávy, bude to IKáčko, centipede demon. No ty, tady je všude láva, jo. To je hodně drsný, no. Je tady nějaký kus arény, kde můžu bojovat? No tady docela, vidíte mu. To je všechno láva, není nic, co mám ničit, no tak to je jediný kousíček, kde se můžu s ním aspoň trošku zkoušet fightit asi, no. Pokud na mě nebude fousat z dálky teda. Já se do ničeho nesletím. O. Krávo. Stonožkuji. Au. Dobrý move. To je trochu problém, to nebudu zvládat. Au, tyjo, zase takový delay. Já nemůžu se hýbat, jo, skoro. Takže aspoň jako dostáváš damage. To bylo lepší o něco. Vzhledem, že jsem zrovna roloval, ale chápu, to je jako ještě 4 stusky, no. O, oh, ocásek. O, oh, proč se na mě dukne, mi se tam objevuje nějaký ocas pitomej na obrazovce. Ne, teď rol, rol, rol. A do lávy ne, do lávy ne, do lávy ne. Roluj, roluj. Au. Shit. Jako to běje, démone? Mi zjde láva aspoň, to tady bude bonfire nebo něco. Vím, že jsem dal tohle na první pokus, to 10 flašek pomohlo hodně. Ještě jich pár budu potřebovat na to, abych se odsud dostal evidentně, protože tady není žádný normální východ, ten je až tamhle vzadu. OK. No. Můžu být hodně vděčný za to, že jsem malý ty vole. Ten damage, to je strašný ta láva. Můžu být vděčný za ten kousíček místa, co tam byl mimo lávu. Mimo lávu, to je asi tam asi tu poslední stusku na tenhle skok. A teď budu hodně doufat, že tady bon, ty vole, ne, ještě další láva. Dveře. To nejsou dveře, ty vole, tak já jsem mrtvej, no. Já tu nechci asi úplně nechat duše takhle za lávou. Tamhle je východ druhej, shit. Shit, shit, shit. Jak se tam mám, to se musí dáme po kraji, já už to vidím, ajajaj. Homeward bone.
Asi nemám nějaký heal u sebe, což si myslím, že nemám. Tohle je zajímavý. To by možná fungovalo hezky v té krystal jeskyni. Dobře, tak Homeward Bone v tom případě, já tady ty duše fakt nechci nechat a tady bych si to pro umřel při těch skokách přes. Takže takhle, no, vrátíme se sem samozřejmě za chvilku znova, je to kousíček, jenom prostě s plnýma, těma s plnýma lahvema. A s pár levelama navíc, tak a jdeme vylepšovat asi sílu, ať mám damage nějaký, zbytek už mi docela přijde v pohodě. Ještě jsem si samozřejmě mohl schovat 20 000 duší, kdybych nešel do té lávy k tomu kovářovi, ale jdu dál, tam bude stejně další boss fight, pojď. Tady jsem hned před tou místností, takže celá pohodička. Akorát mám teda jenom 5 flašek, takže tak 2 spotřebu na heal za to, že jdu do lávy nejspíš. Pokud to nepůjde projít rovnou, což pochybuju. A jako tenhle boss fight jsem měl štěstí, kombinace toho, že jsem tam našel tu cestu místo, abych tady běhal tady ta kolečka, nebo neskoušel skákat tam, že za rohem byla plošinka. A protože tady třeba bojovat tady by byl prostě sebevražda. Vlastně jo, jenom jsem skočil a už mám okamžitě damage. Ale jsem v tom tunelu, což je fajn. Co to je člověk, že jo, jo, bonfire další, super. Sednu, ať jsem tady už tak, co by pítko stejný pořád, super. Jsi zase ty s tím sluncem. A co hledáš? Já si to nepamatuju, jestli jsi mi to říkal. Ty lávové lokace, jako oni jsou krásný, mně se to strašně líbí, ale... A do těch démonů to ještě sedí. Ale jako co, že bych tu měl dělat? Asi naučit se chodit přes lávu. Dáme se něco hejbe, nevím jestli to je příšera, možná to je příšera. Tam trošku nedostřelím teda. Nic. No dobrý, no tak každopádně tady odsaď se můžu akorát tak warpnout pryč, to vypadá. Což mě sice netěší, ale... Co nedělám? No a teď ta otázka akorát kam já se chci warpovat, protože 2 zlatý lokality jsem prošel, respektive tohle asi není dokončená. 20 000 ke kovářovi jsem si teda neschoval. Mohl bych jít znova samozřejmě do té zahrady, teda ještě jednou si zabojovat s těma velkýma giantama, co jsem s nimi předtím bojovat nechtěl. Jak to půjde teďka, když mám konečně pořádnou zbraň, a to je docela trapný, tyhle věci ne. Od kováře je to asi nejrychlejší, no. A jinak samozřejmě další varianty jsou pak jednak kuslivci, který se mi pořád nelíbí kvůli tomu nekonečnému despodu. A ty duše, no, kde potřebuji být cursed, abych od nich, abych mi mohl dávat damage teda zřejmě. Otázka, jestli to chci jako být cursed, anebo to chci zkoušet ranovat mezi nima. Ani jedna varianta se mi moc nelíbí. Podívat se ještě jednou do zahrady, jestli jsem tam něco nepřehlíd. Já jsem to tam tehdy probíhal, že strašně rychle, že jsem to jenom prosprintil, našel ty dveře k bossu nějakýmu, ale... Jestli tam je, vím, že tam byly zapomenutý itemy, ale možná to bylo fakt jen kvůli těm dveřím od kováře, že potřebuji 20 000 nafarmit někde, no. Je otázka.
Že bych šel farmit 20 000 nebo popopoval flašky, abych jich měl dost. Jsem popoval stejně u kováře, asi jo. Asi to zní nejlíp. Já ty velký duše pak stejně nevyužiju, mě to zbývá do konce hry, nebo jako používám, když mi chybí ještě jako fakt hodně na level. Prodat mu bohužel nic nemůžu, jakože bych mu poprodával ty trash věci, co mám. Tak si dáme někde hromad duší za 20 000, stejně ty mám boss duše, se kterýma taky nemám co dělat, tedy když tak, ale co taková large soul of Brave Warrior. Oh, 8 000, no to špatný, to není ani dvojnásobek tý normální. A pojď, Soul of Brave Warrior za 5, že jo, což znamená, že třeba 2 a ještě pak nějaký drobný. 400 ještě jo, ok. Pof. Krása. Jo, takže jo, items ten tady tebe měl, tohle. No, zase uvidíte, asi spíš mě zabijou, ale... Pohoda. Takže teď by to mělo otevřít, předpokládám, ty dveře. Ježiš, jo, ty jo, lol, mi nedával žádný damage. To jsou takové lovky teďka, jo, antipoison je super. Za to jsem byl rád, že jsem je tady předtím vraždil. Tohle je teď trošičku jako... low. Jakože very low. Máme ten item, který zatím nemůžu sebrat a nevím kudy, ale možná to bude za těma dveřma. No, to víš, že jo. Dnesky z nich všech padají tyhle ty všechny trávní nesmysly, nebo co to je, nevím, mos. Překládat to neumím, ale je to antipoison, to je fajn. Tak na tohle bude spíš to u toho kováře. Zajímavý, co tady dělají, takhle ty dveře. Oh, jo, lol, to je, aha, lol. Já myslím, že to je nějaká ta cesta k těm itemům, to je jenom, nebo jenom. Bonfire prostě v Hearts, to je v Dark Souls, že jo, prostě bonfire, to je jako boží, ale... Ještě když už jsem tady, nepřebyl do dvorku, nepřebyl, škoda. Ale tak, je to u dveří, chápu. Teď už to můžu otevřít tím od kováře teda, jo. Crest of Artorias. Fajn. Je tu něco, někdo. Tam nesvítí kytka, tam je člověk. Soupeř člověk. Ježišmarja, to je nějaký neviditelný mage, ne, tyjo. To je docela silný teda. Takové kásky do stromu, bylo mi to jedno. A ten rytíř mi přišel docela neviditelný, než se zviditelnil. Jo, čaroděj, víte to? Právě se to bylo neviditelný, jako byli v Dark Souls trojice, myslím, tak mi to bude docela štvát samozřejmě, ale... Vůbec nevím, co to je za lokalitu, ale damageově to odpovídá, že... Dávám na 3 hity, už a ne na jeden. Tam je strom. Za nima vidím item nějaký.
Dědečný damage už si od nich tady asi nechává dát, nechci jako kámo. A ne, že bych se díval, kdyby mě zase někde hitnul, ale... Kýpka, co jí tam na útesu, je to pastička, stojí tady neviditelný u toho nějakej. Ale jo, aha, já jsem nad hydrou. No počkat, ale tam jsem fakt nad hydrou, tam by možná nějaký jump tak na ní. Nevím. Vidíme. Jako vzhledem tomu, jak byla přesílená, když jsem jí zkoušel, to je díra taková blbá fuj. Když jsem jí zkoušel vraždit předtím. Jako já jsem byl slabý v tu dobu strašně, ale zároveň teda ona měla fakt jako brutální útoky, nebo aspoň zdánlivě. No, formičku tady bude samozřejmě spousta. Ne, jsem chtěl dostat. On se otočí, wow. Teď mi dokonce dali damage. Blink. Bych chtěl party perku ještě najít další, ale možná zase moc. No. Vypadá, že za ty dveře je to fakt jediný cíl tohle, ne? No dobře, to nevede na hydru teda úplně. Tohle, že bych si pořídil nějakou magii a začal to do ní tady odsud střílet. No, doufám, že to povede až nad hydru, jako nad hlavu třeba, nebo vlastně něco na jumpa tak. Ne? No, teď tam se dál, jestli něco není. Vidím další světílko, že by se tam třeba dalo pokračovat ještě někam. Jako popravdě, jestli jsem vodem ty dveře za 20 000, jenom proto, abych tady sebral tohle. Ok, tady to vede někam do podzemí, dobrý, tak aspoň. Doufám, že tady je něco, tak si tam asi jdem naknout. Já to pak nahledám znova. Jo, most, fajn. Já pořád trochu bojím toho, že na tu hydru budu muset normálně na férovku a to bude ta drsnej fight, to bude podle mě horší než normální boss fight. Možná to je boss fight, že jo? Jenom to nebude mít velký hápka. O, tam je něco skáče. Přestalo, jak to bylo na začátku, ty agilní, se najednou přestalo hejbat. Zvláštní. Teď už máte další dva, jo. OK, shit. Co to bylo, kde se tu vzali další dva? To je jako hydra styl, jakože jednoho zabijete, přibydou dva nový. Tohle je hnusnej soupeř teda. A ještě mě nenechají samozřejmě vůbec nahýlovat nebo nic. No. Budou tady znovu ty čarodějové, budou bohužel, no, super. Ty tentokrát vemem zleva. Nevím, jestli je potkám. A tady je další člověk, který je koukám nějak celkově víc. Tady příšero, jo, to je. Is it not so that thou art new? Thou fared well to
find him, that cometh thee not for the grave of Sir Artorius. My advice true. Forget this. The legend of Artorius art none but a fabrication. Traversing the dark. Tis but a fairy tale. Have thine own respect. Go not yonder knocking for nothing, I say. Okay, nevím, co mám dát. Nevertheless, I feel some liking for thee. I'm Alvina of the Darkroot Wood. I command a clan of hunters who track down defilers of the forest crafts. What dost thou say? Wilt thou not join us? Oh yes, I believe we would suit thee well. Yes, ma'am. I am very glad. And now, let us establish a covenant. Abaddon Filmer Covenant. Já ho, pojď těmhle, bude sranda. Vůbec nevím, k čemu to je, ale třeba na mě nebudou útočit tyhle stejné příšery. Pět Covenantů. It allows for thy summoning. If mine senses reveal intruders, I will summon thee. Fend them off, sir. I beseech only this. I shall summon others who will, by their honor, work tirelessly with thee. Thou shalt receive great reward. And what somebody shall pillage, a true agreement, not so. But thou must heed the golden rule. The clan is thine own family. To thine kinsmen forever stay true. Darest not in any attempt to double cross. Have no doubt, such wretchedness never will we tolerate. Okay. Něco? Okay. Tak kouknem, kam to vede dál. Jestli to někam vede. Zasekali tady o nějaký šula, už dobrý. Nějaký skrytý místnost, něco tady ne. Už trochu vypadalo. Ježišmarja, tam je chodí nějaký houbičky. OK, tak to je širší lokalita naštěstí, než jsem si myslel původně. Houbičky, bojím. Teď se nevím vůbec, co dělají, ale takhle nevinně vypadající věci Dark Souls bývá jako jedna z nejnebezpečnějších dost často. Máme jsou dveře nějaký. Buď se blížíme zpátky k těm původním, nebo to je něco novýho. Sice teda určitě to vypadá, že nejdu zpátky k těm svým duším, ale tohle vypadá velmi zajímavě. Nějaký boss fight tím pádem. Kolik je hodin? A měl bych končit, no tak se kouknu, co tam je ještě. Až mě to zabije, tak na konec asi. To vypadá jako velká boss arena. Máme to vypadá jak nějaký ty vlci, co na mě skákali před chvíle jinde, ne? No to je jenom stín, ale nevím, a tam je velký meč. Arena, ukázka, dobře. To vypadá jako, že tady je boss, ty já nevím, jestli k němu znova trefím. Jo, mega vlček, hustý.
Ty krávo, on si vzal meč. A vypadá to, že s ním umí. Hlavně si nezavolej malý vlky, tyjo, jako velkýho vlka mám docela jako... Se dívám, že mě teď netrefil. To ten je dobře mobilní. Ale zase mu dávám takhle krásný damage tou damačitou, fakt to je jako... A vedle, shit. A vedle. Oh, dobře, teď jsem viděl, že dá útok ani. Ale teď by mohl cípnout. Chtěl z toho zbraní, jsou ty boss fighty fakt jako Covenant of Artillery, já jsem si... Jsem kočičce zachránil krk, protože jsem jí zabil pejska tady, ne? Máme item nějakej. Proč tady po bossech nezbyte, to je tak dobrá feature, že... No, Hornet Ring, to taky nevím, srční ten, srční prsten. Ale těch prstenů mám teď nějak moc, nejednoučka, tady nic, tyhle dva mám. Tady jde horně boost critical attacks. Jak se pozná critical attack? Tím myslej backstep. Traverse abyss. To nechápu. Nějaký prsten, který mi umožní něco projít, OK. No tak já jdu si slava damage, OK. To je otázka, jak moc to redukuje na lava damage, protože tím bych možná mohl být tam v té mega lokalitě, ale pokud to redukuje jenom, jako, že můžu trošku v ní něco chodit, a, nebo třeba, že se v ní dá konečně pořádně skákat, nebo moc projítem, anebo jestli to bude bez damage, že v ní budu moc chodit. A Cat Covenant Ring, to je prostě jenom, že to povídá samolímu, jasný, no. Zajímavé. A jak dobrý boss fight. Minimálně hezký teda, jako vlček s mečem. Super. A cože tady mám dělat? Je to jako konec teda týhletý lokality, asi. Jsem se ještě pořád nedostal vlastně tam k těm... ...témům, co jsem na začátku pro ně chtěl jít. Takže teď to není, to tam se nedá. Nedáme, to je voda, to nejsou další příšery. Jako v posadaně bych nic dalšího nečekal už, ale... Kromě bonfireu, který tady prostě v jedničce evidentně nedávají tak rádi. Přitom to je tak jako dobrý místo na bonfire vestu, že se to i dobře pamatuje ty název, jo? Že když mi tam dají prostě Undead Perish, tak jako kdyby tam dali Blacksmith, že jo, tak jako vím, kde to je teda, ale jinak nic moc, no. No, teď to způsob zabije mě tam obyčejný malý vlček, protože je daleko horší, nebo tam jsou dva teda ještě a bylo to horší než tohle, no. A já tak cípe na tři rány, tohle ten vydržel těch ran výrazně víc, ale pořád prostě velký boss je takhle sám a je velký, je to takový celkově fajn, nebo nevím, baví mě to víc asi. A mám 40 000 duší a tam chodí ty houbičky, tak se vrátíme k bonfireu, stejně potřebuji končit. Houbičky, houbičky, bojíme se. Byť půjdeme podél stěny, dokud nenarazíme na něco zajímavého. Asi. Jsou kytky, to neberu jako zajímavý. Jo, to je ta ruina, kdy jsem přišel, že jo. To těch hub tam je. Že
přemýšlím se, co mě může umožnit projít ten prsten od toho vlka. Co kočko, jak se ti líbí, že jsem zabil vlka? Mě zajímá, jak je to chápu. O, tady je člověk. To je soupeř, ne, to je můj. I've heard all about you. I'm Shiva of the East, captain of the Brigade. Let's teach you the clan basics now, as there's no time to chat in the midst of fighting. Except there is little in the form of rules you hear. Fight and hunt as you like. Whoever's fastest gets to play. That's the way to do it. Only don't forget what Arvina said. Traitors aren't given a second chance for any reason. Protože když opustím klan, tak už prostě se nemůžu vrátit. Great to have you with us. Good hunting to you. Takže tyhle ty jsou teďka se mnou, tyhle lidi všichni, jo? OK. No, nevím, jestli to bylo nejlepší rozhodnutí, ale... Nevím, pomáhat kočičce, nevím. No, tady by měly být ty schody a bonfire, odkud jsem původně přicházel. No, tak jo, takže tady si dáme ještě zase dva rohlíky, ale mě to zatím asi nedá na dva úplně, ale s nějakýma konzervama, jo. A co s tím, víc síly, víc dexterity, chci dexterity dát vůbec vejš. Asi ani ne. A chybí mi to 10 000 ještě, jo. Spíš přes 10 000. Na 5 000, že jo? Škoda, že to z toho menu vyskakuje, že nemůžu pokračovat v hledání. A tohle nevím kolik dál, tak už dám dvě. Být akorát. More damage. Tak. Tohle je pro nějakýho tajnýho, jak jsme to jak říkali, tohle už mám. Spousta klíčů, který ani nevím, jestli už jsem použil, no. Vůbec nevím, co dělají některý spely. Už. Jo, super maskuje hluk. Že to je to, co dělá tam ten prsten, no. Jedeme, kdy prostě snižuje poison. No, takže jasně, když bych hrál čaroděje nějakýho, tak zřejmě teda tímto tím můžu si zrušit tam v té dolní lokalitě třeba ty poisony, to je zřejmě to bude nějaký klerika synomit. 15 intelekt, 16 intelekt potřeba, typ magic, ok, power with impiromancy. Strength a endurance boost, ale ztrácí hápka, au. Záleží samozřejmě jak velký boost je to, který síla endurance, no. Aha, spíš ne. Doplňuje hodně životů. 48 fate potřeba, ouch. Tyjo, je to fate, je to fate. Tyjo, takže tohle 48, tohle za 36, jo, to jsou ty dobré staty, jako to já nemám ani omylem v té síle, už o 30, na tohle jsou potřeba takovýhle částky, jo. Tohle to je postupná hapková regenerace evidentně. Jako samozřejmě tohle může být zajímavý, ale prostě já nevím, já když si představím, že bych tohle asi typově klerik, že jo, jednak Miracle jezdí typický klerik. Nebo co já si pamatuju teda z těch popisů v Dark Souls 3, já jsem klerika nikdy zrovna nejel, ale že mage mýval prostě takový ty modrý spely, pyromancer má vohínky samozřejmě a klerik měl prostě Miracle. A byly to většinou healy, no. A ono se to dalo jezdit jako kombinovaně, že má člověk normálně zbraňovýho teda bojovníka a dá si k tomu
pár miraklů, takže si pak třeba očaruje zbraň, právě má healy a podobně, jako představa, že tady mám teda postupný healy jako boží, ale dávat kvůli tomu 36, to znamená, já bych teď musel dalších 26 levelů vrazit jako do Fate, abych si mohl tenhle ten heal skillnout, k tomu ještě pravděpodobně bych musel mít tak dva body v attunementu, abych vůbec mohl mít spell, a za tohle všechno bych měl teda jeden jako heal při přehození itemu, asi místo luku bych tam měl nějaký ten klastící hulku. A platil bych za to buď, že bych měl hodně menší celkově staty, to znamená jako zahodit za to sílu. Jako teoreticky by to asi mohlo fungovat, pokud by byla nějaká zbraň, která má vyloženě přepočet na fate, nepotřebuje sílu dexteritu a je to jenom jako nějaký prostě nožejček pro klerika, který má fakt jako dobrý damage, tak by to asi fungovalo, no. Shockwave, ok, zajímavé. A já mám samozřejmě jenom ty, co jsem jde náhodně našel, takže kdo ví. Dobrý, každopádně teda já to tady teď ukončím a jak jsem říkal už minule, tak další video bude teda až po Vánocích někdy, až se k tomu dostanu znova. Takže do té doby, nevím, si můžete zahrát sami. Jako za mě osobně, jako hrál jsem fakt Dark Souls 2, hrál jsem Dark Souls 3 a tohle to jsem nikdy nehrál jako tu původní verzi, ani neremasterovanou, ani remaster. A teď jsem to koupil, dá se to sehnat na G2A za polovinu ceny zhruba původní. A což je tuším něco jako 500, nevím, odhadem. A jako myslím si, že to za ty peníze docela stojí, jako obsahuje tady hromada, tohle už 20. video, jestli se nepletu, každý má tak jako necelou hodinku. To je prostě, nevím, a ta hra je zatím jako fakt dobrá, no, jako občas vidíte, že něco mě tam jako vadí, ale to, že někde se mi skliknu, nebo to je dost často moje chyba, ta hra je celkově dobře udělaná. Jsem tam nějak, že se někdy seknete o texturu, jako musíte si na ně dávat pozor, oni nejsou zase tak komplikovaný, jo. Jinak nevím, vlastně jediný, co mě zatím přijde divný, jsou ty teleporty mezi bonfirema, ale tak je to odladěný nějak, že evidentně tam přibývají, není jenom, je to prostě výběr některých z nich, takže tím, že jsem tam neobjevil skrytou stěnu, tak jsem tam dlouho neměl. Teďka už tam je vlastně, takže celý ty demonský lokace se teďka dostanu velmi rychle a proběhnout tam dolů taky není problém. No. Když je tam vejtah, tak pohoda. Takže vlastně mi to zatím přijde fajn. No. Dobrý, každopádně uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Zatím ty boss fighty týhle úrovně jsou docela vlastně jednoduchý. Vidíte, že tohle dávám na první, na druhý pokus. Možná to je kvůli tomu, že jsem odehrál ty předchozí Dark Souls. Uvidíme, jak budou vypadat další bossové, jako jo, ten krab ohnivý byl drsnej tím prostředím. A celkově tě, vlastně ten moveset měl docela dobrý, já jsem měl štěstí. Jinak nevím, zatím fakt jako třeba ty bleskový drážci mi přijdou těžší. No. Ta hydra bude brutální, tady si musím skočit pak na ty pejsky a hydru. Ale tak, jak říkám, to až někdy časem. Takže díky za sledování a na viděnou u dalšího videa.